Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a tentokrát to bude za 27. týden těhotenství. Já tenhle úvod nebudu úplně moc protahovat, protože ono samo o sobě to video bude hrozně dlouhý. A jenom vám teda nastíním, co vás v tomhle videu čeká. Úterý jsem byla vlastně hnedka po ránu na kurzu s Natálkou Sedlickou, o kterém jsem vám říkala už v minulém videu. Potom mě následovalo těhotenské focení vlastně tady přes Baby ve Foto pro mě, který bylo naprosto úžasný. A ve čtvrtek mě čekalo vyšetření na těhotenskou cukrovku, kde jsem byla jeden den hospitalizovaná v nemocnici. A já vám chci přiblížit, jak takovýhle vyšetření na ten glykemický profil vypadá, abyste případně věděli, že tady je možnost nějaký alternativy oproti glukózovému tolerančnímu testu, tak abyste věděli zhruba, jak to probíhá. Ještě taky se jenom v rychlosti tam potom zmíním věci další, které nám přibyly pro malou. Já to nebudu zdržovat a pojďte se na to podívat. Tak já už mám zase focení. Takhle se o mě hezky postarali. Momentálně čekám na driveu v Mekáči, objedná jsem si malý shake, ano, jsem čuně, já vím, ale prostě chudí neporučíš. Bohužel se tam nedalo natáčet ani fotit, je to zakázaný, moc mě to mrzí, protože to focení bylo úplně naprosto skvělý, ale určitě vám o tom povím a co a jak, ale je to fakt škoda, no. Tak, dneska je sice teprve úterý, ale já jsem dneska měla docela takový zajímavý den, tak jsem se rozhodla, že vám o něm takhle začerstva povím a že z toho mám takový jakoby čerstvý dojmy a jelikož jsem byla dneska na focení, tak jsem hezky nalíčená, takže to bude i líp na to video vypadat, co si budeme povídat. Já jsem vám chtěla natočit nějaký vlog z toho focení nebo jakoby nějaký záběry, ale bohužel se tam nedá natáčet, mají tam prostě takovýhle jakoby podmínky. A takže jsem to absolvovala prostě bez toho, je to škoda, chtěla jsem vám přiblížit jakoby jak to funguje, ale nicméně to bylo hrozně fajn a paní fotografka s paní vizážistkou jsou úplně skvělí a moc mě to bavilo a bylo to super. Já vím, že jsem vám výbavu pro miminko, jako co se týče oblečení, už natáčela, ale co si budeme povídat, já jsem sama věděla, že to nebude všechno, že jo. Takže chci vám ukázat, co se mi tady ještě sešlo. Nicméně chci podotknout, že to vůbec není velikost na miminko úplně nejmenší, je to tak od 4 měsíců vejš, je to velikost 74 a vejš, takže se mi tady ale nastřádaly moc pěkný kousky a chtěla bych vám to ukázat. Rozložila jsem si to takhle hezky na postel a můžete vidět tady tu obrovitánskou hromadu věcí, kterou vám teď ukážu. Tak, já začnu těma dle novejma věcma, to je vlastně tady ta půlka. Tady ta spodní řada, to prostě obchod, který všichni známe, a la Pepco Style, že jo, prostě ty věci jsou naprosto skvělý. Tady mám takhle dvoje jakoby tepláčky, tady to jsou myslím 80 něco, 80 a tady to jsou 74, takový jakože na doma. Tričička, který jsem tam vzala, a tady ty bodíčka dvě mám od Chyně, která to dostala od kolegyní v práci, takže moc krát děkujeme. A tady to mini, tak to je od druhé babičky, která jí to pořídila a moc se nám to líbí, bude jí to určitě moc slušet. No a tady klasický indexácký věci, ty bodíčka, strašně příjemný materiál, já jako k tomu nemám co říct, prostě fakt kvalitní věci, sice si za to trošku připlatíte, ale oni se ty bodíčka dají potom docela dobře prodat, takže v pohodě. No a teď tady mám tuhle půlku, z který jsem úplně nadšená. Nejsou to teda nové věci, jsou to jakoby z druhé ruky. A kupovala jsem to od Simči, ona vlastně má i svůj YouTube kanál, jmenuje se to Time for Mommy, určitě se na to podívejte, Simča má moc pěkný videa a je to hrozně milá holka a naživo ještě milejší, takže jsem ráda, že ty věci máme pod ní, vypadají fakt pěkně, netknutý, úplně parádička a za dobrý peníze. Takže tady mám takhle
dva overálky na spaní, nebo prostě jakoby na takhle na doma natahání. Mně to přijde prostě úplně nejpraktičtější a myslím si, že to využijeme asi úplně nejvíc. Pak tady mám dvoje takový, jedny tepláčky, dvě takové kalhoty, ty se mi taky moc líbí. K tomu takhle tři trička, který vlastně, myslím, že dala jakoby za jednu cenu. Pak tady mám takhle nad sebou dvě mikinky, ty jsou prostě úplně úžasné, jako prostě budeme mít princeznu, no, co k tomu mám víc říct. Tady šatičky a tady takhle růžová bundička, jako jak můžete vidět, tak hromada těch věcí je celkem solidní, ale říkám, nebudou to věci, které bude malá nosit hned, musí do toho dorůst, takže máme takovou trošku předzásobu a tady je moje pomocnice. Jinak jsem teda chtěla říct, že ten dešek jsem měla absolutně nabitej, vůbec nevím, jak jsem to všechno stíhala, teďko je 16:30, dorazila jsem teprve z Prahy domů. Končila jsem ráno v 7 směnu v práci, ještě jsem se tam nějak potom vysprchovala a vyrazila jsem za Simčou, od který jsem si právě dneska kupovala ty věci. Tam jsme si dali spich a předali jsme si to. Hnedka tam odsaď jsem letěla do A centra na ten kurz, jak jsem vám říkala, s Natálkou Sedlickou o tom nalazování na ten porodní proces. Zase já k tomu prostě nemám slov, to je tak úžasná holka. Já vždycky hltám každý její slovo a prostě všechno, co ona říká, má hlavu a patu a prostě je to naprosto skvělý a tu bych fakt chtěla mít u porodu, protože to je úplně něco neskutečného, je to fakt úplně skvělá bytost. No a když jsem skončila v Ačku, tak jsem měla asi tak 20 minut na to se přesunout do Holešovic, co jsem úplně v pohodě stíhala, protože ten provoz po Praze byl jakoby dobrý. Takže jsem tam zaparkovala a letěla jsem teda do ateliéru, kde jsem vlastně přes Babyweb měla domluvený další focení a zase říkám, bylo to naprosto úžasný. Udělali tam ze mě takovouhle kočku a to focení se mi líbilo mnohem víc než to první, jelikož při tom prvním focení jsme měli vlastně úplně hrozný vedra, to byly fakt ty 35. A mě už pak ke konci focení se dělalo špatně, takže jsem ráda, že teď už jsou ty teploty trošku jako takový přijatelnější a bylo to fakt moc, moc fajn a strašně se těším na ten výsledek. Jinak co se týče ještě tohohle týdne, tak ve čtvrtek vlastně budu absolvovat, nebo se, teď už když koukáte zpětně, jsem absolvovala to vyšetření na cukrovku. A na to se pojďte podívat právě teď. Je čtvrtek, jdu akorát na oddělení gynekologie, na vyšetření na cukrovku, takže vám budu dávat dneska celý den vědět. Tak já už jsem na pokoji, přijela jsem do nemocnice na příjem v 17:30 ráno. Vlastně tady jsem u sestřičky, tam mi nabrala krev na lačno, dala jsem jí moč a poslala mě o dvě patra vejš na porodní sály na příjem. Tam mi natočili monitor na 20 minut a změřili tlak, teplotu. Sepsali se mnou takový ty základní informace, protože tady o mě nic nevědí, že jsem v rakovníku poprvé. No a bude to fungovat tak, že mi budou prostě nosit jídlo a já vždycky 2 hodiny po jídle si budu nechat odebrat krev a dám jim moč. A to je vlastně celý, co tady budu dneska celý den dělat. Takže já mám tady takhle tablet, knížku hypnoporodu a budu odpočívat. To je tak asi tak jediný, co tady můžu dělat. Takže asi tak. Tak je něco před 8:00. V 7:30 jsem šla na snídani. Dostala jsem 2 krajíce chleba, margarín, marmeládu, jogobelu light a jedno jabko, to jsem nesnědla, to nechám na sváč, když tak. A přišla tam sestřička a hrozně se divala, jakože mám marmeládu, když jsem na profilu, no, ale co ono, prostě tak. Zapomněla jsem vám to, jakože na nějaký záběr udělat, no, ale prostě tak 2 krajíce chleba, to si asi dokážete představit, jak to vypadá, že jo. Za 2 hodinky jdu na odběr a pak čekala se potom na oběd, no. Takže mám tady v posteli takhle
tablet a koukám na videa na YouTube a tak se snažím nějak jako zabavit, no. Takže tak. Tak je 10 hodin, mám po dalším odběru vlastně po jídla, který probíhá tak, že vás píchnu do prstu. A se omlouvám, já jsem předtím usnula na 2 hodiny, protože jsem stávala v 3:30, když jsem to dospávala. No a píchnu vás do prstu, odeberu vám trošičku krve, dáte moč a pak se čekáte na další jídlo, což bude oběd, který bude počítat docela nějaký 2-3 hodinky. A já odpočívám a občas se kouknu na něco na tabletu a prostě relax. Já jsem po obědě. A jako... Nevím, jestli jsem vám to už říkala, ale já nejím maso. Takže mám jakoby vegetariánskou stravu. Tak jsem schválně byla zvědavá, jak taková vegetariánská strava vypadá a to uvidíte v následujícím záběru. Jak jste mohli vidět, parodie na gulášovou polívku, kde, no, no comment, a dušená mrkev s vařeným bramborem, totálně neochucený, neosolený, nic. Asi jsem byla naivní a čekala jsem nějaký jako něco lepšího. Bohužel. Za 2 hodinky je další odběr a tak nějak tady dneska přijde. Budu mít trošku hladovku, no, protože nic jiného jíst nemůžu. Takže jsem se moc nenajedla. Ale co, no, dala jsem se na to, tak to vydržím, co bych pro malo neudělala. Tak si vám trošku postižu. Byla jsem na odběru po 2 hodinách po obědě a ptala jsem se sestřičky, jestli pak až budu vlastně po tom posledním odběru, jestli se můžu pak nějak jako normálně najíst. A ona mi říká, máte chuť na sladký, co? Říkám, ne, já se chci jenom normálně najíst. Tak se mě ptala, jako, když vy tady dostáváte najíst, ne? Ale viděli jste ten oběd, jako jo. A momentálně se podívám. Je 2:45, já mám úplně neskutečný hlad. Počítám, že večeře se rozdává tak mezi 17:00 a 18:00. A já prostě jsem zvyklá jíst naposledy třeba v 9 hodin večer, že jo, ještě. Takže jako já bych fakt měla jako velký hlad. A 3 jídla za den úplně mi nepřijde úplně OK, no, takže jsem si sjela dolů do kantýny, koupila jsem si 2 housky a ty si, mám tady pomazánku z domova, a ty si pak normálně prostě, já nevím, třeba kolem 8-9, ty už prostě žádný ty odběry nemám, tak si prostě večer má najím. A protože mi to přijde fakt jako takový, nevím, jako to nemocniční jídlo, vy to znáte. Tak co pak nám to tady připravili? Se to trošku bojím odevřít. Jo, dobrý. Dobrý. To vyšlo. Vidím ještě, jak to bude chutnat. Tak zdání klame. Já jsem to otočila a vypadá to takhle. Absolutně nevím, co to je. Můžu to zkusit ochutnat, ale nevím, no. Jak jste mohli vidět, jsem po večeři. Ku podivu, to chutnalo líp, než to vypadalo. Byla to taková parodie omeletu s bramborovou kaší a ta kaše byla fakt jakože z brambor, to jsem docela nečekala. Ale nebylo to tak hnusný, jak to vypadalo. Já nevím, co jsem čekala. Asi vaření michelinského kuchaře, nebo já nevím. Ne, dělám si srandu. Jenom co jsem teda chtěla říct, že mě docela zaráží. Že v těch nemocnicích, kde vlastně ty lidi se léčejí a jakoby potřebují zlepšit své zdraví, takže se vaří takovýhle henusy prostě, henusy a
nejsou to prostě výživný jídla, není tam žádná zelenina, nic prostě, to, že dostanete jedno jabko na snídaní. Nevím, no. Na tomhle by se mělo zamakat. Tak je 7:30 večer, já mám za sebou poslední odběr a můžu se najíst, normálně najíst. Ještě vám ukážu, jak tady vypadá pokojík. Tady v takovém kumbalu, to je fakt malinkatý, je to tady. Ale mě to vůbec nevadí, protože na ten jeden den, když se to tady odložím, tak mi to přijde v pohodě. Jinak koupelnu, záchod máme venku, nemám žádný nadstandard, takže tak. Jinak pokud bych měla shrnout toho vyšetření na ten glykemický profil, jídlo teda nic extra, jak jste mohli vidět, ale dá se to úplně v pohodě přežít. Je to sice zdlouhavější než glukozový toleranční test, ale mně to přijde mnohem jakoby lepší varianta. Takže za mě rozhodně OK. Zítra ráno výsledky a fičíme domů. Tak už je po vizitě, výsledky dopadly na jedničku, takže už jenom čekám, až mi sestřičky vypíšou papíry a jedeme domů. Se těším. A jsem ráda, že jsem to podstoupila. Že jsem se vydala na tohle vyšetření, já se to v pohodě zvládnu, prostě jeden den v nemocnici a je to. Úplně nevím, jestli jsem vlastně řekla, kde jsem ležela, že jo. V nemocnici v Rakovníku na gynekologickém oddělení a o dvě potravíš, budu s největší pravděpodobností za 3 měsíce rodit. Já vám chci ještě říct, co se dělo tenhle týden s miminkem. Zase tady mám rozsvícený tablet, z kterého to budu číst, protože si to vždycky nepamatuju. Ono, jak ten vývoj jde strašně rychle, takže já to vždycky čtu takhle z toho tabletu prostě, no. Takže jdeme na to. Jste na konci druhého trimestru a ve druhé polovině 7. měsíce. Vaše miminko bude mít již za chvilku 1 kg a má otevřené oči. Vrcholí vývoj očí, vytváří se sítnice. Už vyrostly řasy na víčkách, ale víčka se otevírají zatím málo kdy. Miminko měří odtemené pozadeček kolem 24 cm a váží něco přes 1 kg. Již se úplně dovyvinuly chuťové buňky v ústech, pohyby plodu jsou stále intenzivnější a krev je okysličována placentou. A co dělá miminko v téhle době nejraději? Cucá si palec a nacvičuje tak pozdější sání prsu. Co se děje s vámi? Děloha stále roste a sahá již vysoko nad pupek. Bříšková začíná omezovat nejen ve sportu, ale i v běžných aktivitách. Já můžu říct, že já se cítím naprosto skvěle a asi tady ten těch posledních, já nevím, od té doby, co skončily ty vedra, tak to je takový asi nejlepší období za celé to těhotenství. Je to asi tím, že to bříško nemám jakoby pořád velký a neomezuje mě to v pohybu vůbec. Já jsem jako, jo, dobře, tak hůř se ohýbám a tohle, ale jakoby zatím nemám vůbec žádný problém, jsem na to moc ráda a užívám si tohle období konečně. Příští týden, vlastně hnedka zítra, mě čeká poradna, kde doktor, ne, že zkoukne miminko, protože ten ultrazvuk do toho 30. týdne prostě nechci, ale jenom mě klasicky asi zváží, změří tlak, jenom se mě zeptá, jestli jsem OK a asi půjdu, no, to bude tak jako všechno, asi co se zítra bude dít. A příští týden bych vám chtěla natočit něco o tom, jak se hýbu v těhotenství, takže uvidíme, co z toho vzejde. Já jsem moc ráda, že jste se na tohle video dívali a těším se u vás příští týden. Ahoj!